Thank you.
Ladies, your warm-up has ended. Please leave the ice. Proceed up the stairs or water. First in this group, representing Switzerland, jeho první v této rozlišce se nám představí Samuel Gouri, Švýcarsko. Po úpravě ledové plochy a po rozbruslení poslední páté skupiny závodnic se nám předvede se startovním číslem 21 Zabela Kovrý ze Švýcarska. Dvojitý Axel Euler a dvojitý Salchov. Trojitý tulup s dvojitým v kombinaci. Dvojitý Salchov. Trojitý tulup. Zajímavá kombinovaná pirueta. Dvojitý Salchov. Dvojitý Axel. Dvojitý luc, dvojitý tulup. The scores please for Salvador.
poprosíme o bodové ohodnocení pro Sabelu Bowling. Sabella Gowri has earned in her free skating 77.06 points and her total competition score is 120.78 points, which brings her currently in the third place. Sabella Gowri získává 120.78 bodů a je na průběžném třetí místě. Next to skate representing Germany. Jako další se nám představí Carmen Wolf, Německo. Startovní číslo 22 má Carmen Wolf z Německa. Jednoduchý luc a dvojitý tulup na začátek jízdy. Trojitý tulup. Dvojitý flip a dvojitý tulup. Dvojitý luc. Dvojitý axel. Trojitý salchov. Dvojitý flip, dvojitý Rydberger a ještě jeden dvojitý Rydberger k tomu.
The score speeds for Carmen Wolf. Prosíme o druhé ohodnocení pro Carmen Wolf. Carmen Wolf has earned in her free skating 75.56 points, and her total competition score is 120.94 points, which brings her currently in third place. Carmen Wolf získává 120.94 bodů in a provisional třetí místě. Next to skate for representing the Republic of Korea. Jako další se nám představí Soin Choi Korea. The Republic of Korea, Soin Choi, and Korea. Teď se nám představí první z korejských závodnic v této rozjížďce, Soin Choi. Trojitý luc. Trojitý flip. Trojitý Rydberger a dvojitý tulup.
trojitý tulup a dvojitý tulup. Trojitý Rydberger. Trojitý tulup. Dvojitý axel. Joyce earned in her freeskating 84.18 points, and her total competition score is 130.85 points, which brings her currently in the second place. Sunjoy získává 145 bodů a je na průběžném druhém místě. Next to skater, representing the Republic of Korea, jako další se nám představí Vičerky Korea. Sledujeme předposlední závodnici tohoto startovního pole, Korejku Minche Kim. Trojitý luc a dvojitý tulup v úvodu. Dvojitý axel a dvojitý tulup. Trojitý flip a dvojitý tulup a dvojitý Rydberger.
trojitý luc. Trojitý Salchov. Trojitý Flip. Dvojitý axel. The scores please for Czechy. Prosíme o prvé ohodnocení pro Czechy. Czechy is earned in her free skating 92.41 points and her total competition score is 139.39 points, which brings her currently in the first place. Vyčajkem získává 139,39 bodů a je na průběžném první místě. And the last one in this category, representing Germany, jako poslední v této kategorii se nám představí a je hodnotová Německo.
Poslední závodnicí je Aja Hatakawa z Německa. To měl být trojitý Rydberger. Trojitý Salchov s dvojitým Tulupem už byli v pořádku. Dvojitý Axel k tomu. Trojitý Tulup. A trojitý Salchov s dvojitým Tulupem. Dvojitý Axel Euler a dvojitý Salchov.